koště, tím by se tu dalo leco zamíst pod koberec. Beru ho. Sakra, ta násada byla tak spráchnivělá, že se ulomila a zbyl jenom ten spodek. Hele, páčidlo, to má 100 různých způsobů použití. Kdyby tady byly vraky, tak je to vrakoviště. Ale že tu jsou samý rozbitý křápy k ničemu, budu tomu říkat křápiště. Řetěz se žárovkama od Vánoc a krásná vánoční hvězda. Mohl bych se tím zamaskovat za vánoční stromeček. Generátor, ten napájí plot a strážního dečku. Chlouba naší armády, modernizovaný T-72. Ty brďo, to jsou radary jak kráva. Tyhle talíře musí mít ohromný dosah. Domek pro strážního. Škoda, že ten chlápek není zalezlej vevnitř. Měl bych jednodušší práci. Klimba v práci, to je dobrý znamení. To bude můj člověk. Na branku radši nebudu šahat. Vypadá, že ten plot je celý pod proudem. Strašně jiskří. Nerad bych sloužil jako výuková pomůcka v krematoriu. Bezpečnostní kamera. Doufám, že obsluha taky chrápe. Můj detektivní úsudek říká, že kdyby tam někdo seděl, tak tu není tenhle ospalec. Základna. Tam se musím nenápadně dostat. Co tady děláte? Kdo jste? Co se tady plížíte? Promiňte, bylo otevřeno. Asi jsem zabloudila. Já jsem vám pomohla s tou nabíječkou, pamatujete? V tom šeru jsem vás nepoznala. Plížíte se tu jako jedna mrcha. Úplně jste mi připomněla. Počkat. Tak já už půjdu. Těšilo mě. Otevřeno nebylo. Je tady docela blek, že ano, slečno? Moniko. Aha, to jste si mě... Mlčte! Vy si nedáte pokoj, že? Vám to evidentně nestačilo. Tak jo, tak teda dobře. Vy tady, moje kariéra je v troskách a já přijdu na to, co tu děláte a... Přijdeš na to? Takže zatím nic nevíš, co? Už jednou si čmuchala kolem věcí, do kterých ti nic není. Málem si všechno zkazila, ty cukto! Komu tykáš, ty kozo? Skončila jsi, ty mrcho! Nenávidím tě. Nápodobně, zničila si mi život. Rozdáme si to na férovku? Jako žena se ženou. Jsi mrtvá, bič. Do střehu. Ta mrcha po mně hodila tvárnici. Musím si prohledat kapsy a najít si něco k opětování útoku. Jinak jsem skončila. Ne, tohle je na nic. To po ní házet nebudu. Je čas otevřít mou dámskou kabelečku. To je ono. Teď se těš.
máš to! Sladké sny! Vedro šel na základnu, tak mám konečně čas to tady prohledat. Tak se podíváme, co u sebe máš. Teda, takový spodní prádlo je fakt pro ostudu. Ale měla u sebe klíč, tak paráda! V téhle truhle je nějaký počítač. To bude určitě ono. Musím se tam dostat. Sakra, ani se nehne. Leží na tom tunová skříňka a je to zamčený. Skříňka blokující vstup do truhly. Jako nacpat to tam můžu, proč ne? Skříňka blokující vstup do truhly. V téhle truhle je nějaký počítač. To bude určitě ono. Musím se tam dostat. Sakra, ani se nehne. Je to zamčený. Jsem to ale hlava. O zákonech pneumatiky jsem se něco vypsala na blogísku. V téhle truhle je nějaký počítač. To bude určitě ono. Musím se tam dostat. Sakra, ani se nehne. Je to zamčený. Paráda! Zámek cvaknul. Výborně! Počítač! A je zapnutý. To musím hned nahlásit Pankrácovi. Nazdar, co se děje? Tak jsem našla ten počítač. Super, a kde nakonec byl? Byl vzadu v bunkru schovaný, úplně někde jinde, než kam si mě posílal. Tak perfektní, a můžeš mi nějak pomoct? Pokud Vedro nekecal, tak jo. Uvidím, co se dá dělat. Dobře, nechám si na telefonu zapnutej vzdálený videopřenos, ať vidíš, co dělám. A snaž se mě nějak pomáhat, jo? OK, budu tě sledovat a pomáhat. Díky, ahoj. Čau. Vypadá to, že generátor je vypnutý. Zkusím to otevřít. Paráda, žiju, je to vypnutý, ale branka je zamčená. Hlavně potichu. Hrdek, nejde to. Kde je ten nadupaný klaun, když ho člověk nejvíc potřebuje? Pomohlo by, kdybych si u toho zařval, ale to bych vzbudil toho chlápka. Takhle se to ani nehne. Jednou mi kyselina sežrala kalhoty, svačinu a peněženku. Třeba by mohla fungovat i na dveře. Tak nefungovala. Zkusím to ještě jednou. Třeba to ta žíravina nějak narušila. Hlavně potichu. Stůj nebo střelím. Uklidni se, držíš to jak prase kost. Ještě si něco uděláš. Narušení perimetru, koukej odsaď mazat. Člověče, ty se klepeš jak drahý pes. To mě chceš trefit na víc místech najednou. Je mi hrozná zima. A jak jsi se sem vůbec dostal? No, jen jsem šel na houby a zabloudil jsem. Jo, takhle. Ale jak to, že jsi nedostal ránu? Jo, už to chápu. Generátor zase vypad. Tak za sebou koukej zavřít a já to zase zapnu. A už sem nelez. Dobře. To
byla pecka, až se generátor vypnul. Asi přetížení. Tak sláva, neprobudilo ho to. Teď hlavně potichu plížením vpřed. Vypadá to, že tvrdě spí? Chlouba naší armády, modernizovaný T-72, ten čudlík dole vypadá jak ventilek z kola. To há, beru zpátky. To je fakt ventilek, že bych. No to je síla, normální atrapa, neuvěřitelný. Ale jak to, že to strážního nevzbudilo? Na určitý zvuky, který člověk slýchává často, si holt zvykne a nevzbudí ho. Tohle je oficiální rekord mojí kapsy. Tank jsem v ní ještě neměl. Sakra, je tu přede mnou pravá nefalšovaná bažina. Teď musím mimořádně potichu, abych strážního neprobudil. Blátěním vpřed. Stůj nebo střelím. Hergo, ty jsi hotovej nezmar. Neměl jsi náhodou dědu elektrického úhoře? Ne, ale strejda dostal elektrický křeslo. No jo, tak ten to má v genech, musím něco vymyslet. Zase jsi byl na houbách? Ano, prosím, to turistický značení tu máte hrozný. Jsem na odchodu, pardon. Zavři a už se nevracej. To byla pecka, až se generátor vypnul. Asi přetížení. Svážu ho. Řetěz našel nečekaný využití. Nejenom, že už na mě nebude mířit, ale může si tím posvítit. Strážný je svázaný. Mělo by to jít blátěním vpřed. Sice vypadá taky ospale, ale kolem něj rozhodně neprojdu. Že bych kolem něj projel s tankem, to zní jako dobrý plán, zkusíme to. Ale tady to nafukovat nebudu, to by si mě mohl všimnout. Nafouknu to nahoře. Ne, ne, tohle není nafukovací lehátko, to bych si plíce vyfoukal na ruby, než bych to nafouk. A hele, je tu kolo v plný výbavě, odrazky, zvonek a pumpička a tu já teď potřebuju, tak si ji vemu. Jo, tohle půjde rozhodně líp. Důležitý budou zvukové efekty, tak do tanku v tank a jedeme na něj. Stůj, ty vole! Stůj! Zastav! Co blbneš? Kam si myslíš, že jedeš s tím tankem? No, já... Vylez ven, když s tebou mluvím. Píchnul jsem
pás, pane. Jedu na rutinní opravu, pane. Kde máš uniformu, propustku, servisní knížku, nějaký papíry? Co je tohle za bordel? Se zbláznil, blbečku? Dej si zpátečku a už sem nalez. Se můžou jen vyšší šarže. Rozkaz. Zatraceně ten je pěkně oprsklej. Prej vyšší šarže. Jsem elitní detektiv, ale je pravda, že tady je mi to k ničemu. Myslím, že už od něj bude pokoj. A hele, starý rezavej hrnec. Vypadá tak trochu jako generálská přilba. Tím bych toho blba dole mohl oblbnout. Přidělal jsem kus koštěte na hrnec. No, paráda! Teď to vypadá jako generálská přilba. Tak já ti dám, blbečka. To budeš koukat, kdo přijede na inspekci. Sát! Další tank! Jste normální? Jestli seš to zase ty, blbečku, tak jdeš okamžitě do hlášení. Koukej vylíz, když s tebou mluvím, ty jeden trotlíku. Cože? Trotlíku? Promiňte, pane. Do pozoru, vojíne. Nevíte, jak se mluví s generálem? Rozkaz, pane, promiňte, já se neznám, co to mělo znamenat. Co tady chrápete? Koukejte mazat do skladu a proveďte okamžitou inventuru. Ale pane, tohle jsou neoznačený bedny. To mě nezajímá. Spočítat, zvážit, zaevidovat, setřídit podle velikosti. A koukejte mazat. Pane, rozkaz, pane! Kde máte helmu a zbraň? Pohyb! Tak to bysme měli, amatér. Další a další hromady krabic. Je vidět, že se v celý základně usilovně pracuje. Něco tu chystaj. Další napájecí generátor. Země česká, domov můj. Chybí jim tu klika. Oni i to stahování řeší elektromotorem. No, to je ostuda. Nepořádek určený k likvidaci. Nic zajímavého tam nevidím. Sušák na prádlo a má elektromotor. Tím se napínají šňůry. Já se zblázním. Tak ten vypadá hodně zodpovědně. Zbraň v ruce, helma nasazená, přes toho to radši zkoušet nebudu. Tady na štítku se píše ekologický recyklátor odpadů. Zařízení bylo vyvinuto z peněz Evropského dotačního programu na ochranu přírody. To se mi líbí, konečně něco, co má smysl. Jak to asi funguje? Odpady se rozloží fúzí na atomy a vytváří se z nich voda a vzduch? Spouští se to asi touhle pákou. Háže to odpadky za plot. Velmi zajímavý ekologický řešení. Sakra. Tak pozor, tady je mozek celý operace. Co tam ten vědátor zkoumá? To musím zjistit. Tam by se dalo schovat, ale teď ne, viděl by mě. Dobrý, povedlo se. Ninjovský výcvik v plížení se u slepičkový nese ovoce. Zatraceně. Vrzavý parkety, to bylo vofous.
My tady sud vyjetýho voleje, tak si s tím poradím, ale takhle, co s tím? Super, neslyšel mě. Prodlužovák, který vede venku ke generátoru. Možná to má být k tomu větráku, ale na to je to krátký, tak nevím. Celkem horko a větrák stojí. Vědátor je asi horkokrevnej, vodu od víc dávat bacha. Zkusím to zapojit. Celkem horko a větrák stojí. Vědátor je asi horkokrevnej, vodu od víc dávat bacha. Zatracenej krám, sakra! Cheps, někdo to nechal zapnutý, hehehe. A hele, sešit se zápiskama, ten musím ukořistit. Tak paráda, beru sešit a mizím jako pára nad mísou. Hej, co tady? Oh-oh. Profesor Santusov, no to je setkání. Já snad bouchnu šampus, to snad není možný. To nechme na potom, Pankráci. Ale jako vždy, Pankráci, jste zde nezván, nepozván, ale v pravý čas. To vaše dokonalé načasování mě nepřestane fascinovat. Jak jste se s těma darebákama zapletl, profesore? Já? Zapletl? Sprostě mě unesli. Mělo by dojít, že pro to spiknutí budou potřebovat brilantního vědce. Ale vždyť jsem to měl celou dobu na talíři. Ten papírek, co po mně v Londýně hodila Monika. B-E-S-I-A-S. Žádná vysoká škola, ale zkrátka. Váš Alexej Ivanovič Santusov. Mohl jsem to rozlousknout už dávno. Monika? Black? Vy znáte? Ano, je tady se mnou. Výborně. To ona mě našla. Povedlo se mi propašovat jí pár informací, ale nebylo toho dost, pak se odmlčela. Myslel jsem, že jsem na dobro ztracený. Co po vás, profesore, vlastně chtěj? Recept na výbušninu? Ano, ten také. Je to celé nějaké divné a zamotané. Napřed po mně chtěli jen recept, jak říkáte, na tu výbušninu, pak ale přišel ten plechovej zmetek v černých hadrech. Ono to vůbec není tak, jak to vypadá. Tady jde o něco úplně jinýho. Uklidněte se, profesore. Po co jde? Dobře mě poslouchejte. Ten chlap mě donutil vynalézt zmi... Pozor! Schovejte se! Tož profesorské, balte si fidlátka mizíme. Už mě pustíte. Splnil jsem všechno, co jste chtěli. No vy jste vedna. To máte recht. Jdete s náma do aeroplánu. Budete pěkně při ruce, kdyby něco kikslo. Darebáku, pomsta bude sladká. Co na sladký? Krémrole, frgále, tož to se těším. Moc se tu nevykycávejte a mazejte do aeroplánu. Máte tam malý laboratorní kumbál, bude se vám tam líbit. Vy darebáci, tohle vám neprojde. Neprojde, ale proletí. A to ve velkým štýlu. Pohyb! Co to ten profesor říkal? Na čemže pracuje? Na zm... něco? Že by se dal na pletení a háčkoval tu zmijovku? To se mi nezdá. Zatraceně. Myslete moje detektivní neurony. Co tady ten Santusov pohodil? Nějaká šílená rovnice? To nechápu, ale radši si to vemu. No nic, prohledám to tady a musím odsaď rychle zmizet.
Vědecká destilační sada, asi pozůstatek z doby, kdy se tu ještě ve velkým nepilo mlíko. Velkomoravská říše nebo tak nějak. Čirá tekutina, smrdí to nějak povědomně, pít to radši nebudu. To vypadá na nějaký vědecký experiment. Jsou tu vzorky 4 různých materiálů. Kámen, dřevo, kus hadru a kov. Tohle je drahý kámen. Vzorek drahýho kamene. Vzorek kovu. Kus hadru. Vzorek dřeva. A hele, můj oblíbený švýcarský kapesní nožík. Co já už se ho napoužíval. No hele, jedna kapka a ten hadr zmizel. To je ten zmizík? To mi chtěl ten Santusov říct. Na co tady taková kapacita jako Santusov plejtvá potenciálem nad blbostí, která mě v parku připravila o šaty? To nedává smysl. No nic, profesor je další důvod k tomu, abych se dostal do toho letadla. T.J.T. Jdu si pro tebe. Asi by to šlo uříznout, ale jsou pevně napnutý. Tak mám strach, aby mi to nevyšvihlo v oko. Přeříznu jednu šňůru, půjde to snadno. Krucinál, švýcarský nůž je v háji, šňůra byla dost tuhá. To teda tentokrát moc nevydržel. Mohl bych to sem přivázat. Ale co dál? Nic zvláštního tu už nevidím. Hej, co tady děláš? Tak pěkně pracky vzhůru. A kalhoty dolů. Cože? Stačí ruce nahoru. A ty se do toho nepleť. Já jsem tady pána objevil a jenom já mu můžu něco rozkazovat. To je ti podobné, ty sobče. To já viděl, že sem něco letí. Kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Dej si čelem vzad a zpátky k bráně. Pánové, nenechte se rušit. Já jen spad z višně a jsem na odchodu. To byl omyl. Ty mlč a měj pracky pěkně nahoře. A ty poslouchej. Já nestrpím, abys mi kazil službu. Rozumíš? Vždyť ty se vysíráš sám na autopilota. Podívejte se na něj, to snad není možný, ty hováčko. Měl by ses přede mnou plazit po zemi, ty nulo. Nenechám tu ze sebe dělat pitomce. Já, veterán akce Pampeliška Strike. Kdo ví, jestli jsi tam vůbec byl? To odvoláš, ty zmetku! Dám ti do čenichu za všechny padlé kamarády, kteří utrpěli senou rýmu! No to jsou pitomci, to snad není pravda. Snad bude na chvíli klid. Asi nějaká palivová pumpa. Má klapky na uších. Slyším až sem, jak mu to tam hraje. Dobře pro mě. Určitě neslyšel ty dva mamlasy. Asi nějaký únikový východ. Tudy bych se do té lodi dostat mohl, ale co s tím vojákem? Tenhle MIG je sice trochu postarší, ale na leteckém dni v Lupanech bych byl za machra i s ním. Radši nejdřív zjistím, co se děje vevnitř. Tak profesorský, co tam za zvokouňáš? Pojď za mnou, nebo ti jenu střelím. Všichni na pozice, letíme pro youtubery a show může začít. Dojdu dolů nastavit naše překvapení. Já se tak těším, až to vyletí. Tudy se do lodi rozhodně nedostanu. Je tam moc rušno, ale musím sebou hodit. Budou každou chvíli startovat. Vysokozdvižná ještěrka. Tady se píše majetek. JZD Macocha. Asi vím, kdo to psal.
Rád bych se projel, ale nejsou tu klíčky, takže smůla. I když moment, možná by mi je mohla sehnat Monika. Přece si nenechám ujít tu skvělou příležitost zablbnout si na ještěrce. Zavolám jí a pošlu jí do JZD pro klíčky. Ahoj, pan Kráce, děje se něco? Ahoj, prosím tě, Mončo, potřeboval bych sehnat klíče od ještěrky. A kde je mám jako sehnat? No, ona je to ještěrka z místního JZD, tak by tam možná někde mohli mít náhradní klíče. To mám jít do JZD? A na co vůbec potřebuješ ještěrku? Doufám, že si s ní nechceš jen tak zablbnout. Já ne, potřebuju jí na řešení krizové situace. No dobře, tak já tam zajdu a pokusím se, ale nic neslibuju. Dobře, díky moc, čau. Ahoj. No, tak co se dá dělat? Budu tam muset jít, když pan Krác ty klíče potřebuje. Doufám, že si s tou ještěrkou nechce jen zablbnout. Hňup jeden. Hele, to je nějaká kancelář. Tady bych možná ty klíče mohla najít. Fotky traktorů. Co jinýho taky čekat v kanceláři JZD, že jo? Tohle je vrchol nevkusu. Pozlacená socha a ještě má v misce pravou rýži. Neuvěřitelný. Že by v šuplíku dílny? No jasně, tady jsou všechny náhradní klíče. Paráda, byl tam i náhradní klíč od ještěrky. Keci v kleci, seš hňup. Měl by ses přede mnou plazit po zemi, ty nulo. Nenechám tu ze sebe dělat pitomce. Já, veterán akce Pampeliška Strike. Kdo ví, jestli jsi tam vůbec byl? To odvoláš, ty zmetku. Dám ti do čenichu za všechny padlé kamarády, kteří utrpěli senou rýmu. No to jsou pitomci, to snad není pravda. Snad bude na chvíli klid. Vysokozdvižná ještěrka. Vypadá to, že všechno funguje. Když bude potřeba převést palety, tak vím, kam zajít. Tak nejedu, strážnej by mě viděl. Dobrý, tak to stačí. Dobrý nápad, jak ho zahnat do šatny. Na hejtu sedět určitě nebude. Ale nevím, jak bych to na něj dopravil. Lej to na něj rukou z metru nebudu. Nerad bych zbytek pátrání absolvoval na Adama. Pár kapek je uvnitř. Starý kamna, ty si do kapsy asi nestrčí. Ale tu zahnutou rouru bych odšroubovat mohl, ta by se mohla hodit. Teď z toho nějak hodně fouká vzduch, to nedám. Nasazeno, ale co dál? Pár kapek je uvnitř. Co je? Co to je? Zatraceně! Přímej zásah! Vysokozdvižná ještěrka. Tak jedem, ať se práší za kočárem.
teď už jsem krásně došáhnul. A jsem namydlenej, holejma rukama to nedám, chce to nějakej čtvercovej klíč. Zavolám Monče, třeba mi s tím pomůže. Co pak, pan Kráci? Mončo, chci otevřít poklop do lodi, který má čtvercovej zamykací mechanismus. Potřeboval bych nějakej čtvercovej klíč. Holejma rukama to nedám a tady asi nic neseženu. Dobře, pokusím se něco najít. Velikost toho klíče? Řekl bych tak 12. Jdu na to. Zatím. Zatím. To se mu řekne čtvercovej klíč. Kde to mám jako najít? Vidím tady akorát kulatou trubku. No nic, vezmu ji. Třeba se mi nějak podaří ji upravit. Můžu vás ještě o něco poprosit? Da. Potřebovala bych na konci té trubky vytvarovat čtvercový profil, asi 12. Je to nic problém. Moc děkuji. Vy krásivá jadla vás všetko. Sakra, pasuje to dobře, ale protáčí se to v ruce. Pořád to nejde otevřít. Co je zase? Prosím tě, ten klíč se mi protáčí v ruce. Nemohla by si s tím ještě něco udělat? A ty se teda naotravuješ. Prosím tě, pošli mi to, něco vymyslím. Čau. Čau. Začíná být nějaká nerudná. Nechám tam ještě přivařit madla, ať se s tím Pankrácovi lépe pracuje. A je to... A je to, konečně. Jdeme se nalodit. Tak na tohodle plecháče jsem zrovna narazit nechtěl. Co tam kuješ, vedro? Tak to byl poslední. Vše klape jako na drákách, ty budou čumět. Tak se pěkně proleďte, moje dárečky. Svět bude náš. Vedro je pryč. Vypadá to, že se sem snad nevrátí. Všem členům posádky. Připravte se na start. Odpočítávám. 3, 2, 1. Zážeh. Chceš cash? Tak si tady správně, protože právě začínáme. Vážení diváci, naše show je tady a s ní spousta peněz. Už máte zapojené B přijímače? Že ne? Tak už je startujte. Před malou chvílí se na palubu naší PR lodi dostavili naše youtuberské celebrity. Loď čeká nad Bolzánovou dírou a vše je připraveno. Právě odstartoval zahajovací megakoncert letošního Celebrity Conu.
a my se tam po skončení show všichni sejdeme. A vám, divákům u televizních obrazovek, zaručujeme, že naše show změní svět. Chcete cash? Tak rychle do akce, už začínají.